Strana 13, cvičení 2, přečteme si zadání. Podle zadání rýsujte do sešitu. Úloha A. Narýsujte úsečky AB a CD tak, aby platilo. Délka úsečky AB rovná se 8 cm, délka úsečky CD rovná se 4 cm. Úsečky graficky sečtěte a proveďte zápis. Takže nejdříve náčrtek. Abychom věděli, co to je, graficky sečtěte. Takže budu mít dvě úsečky. Úsečku AB, a ta bude měřit 8 cm, a ještě úsečku CD, takže to je 4 cm, takže poloviční, CD, a ta bude měřit 4 cm. A já mám udělat grafický součet, to znamená nějakou přímku, na ní přenesu úsečku AB pomocí kružítka, takže tak nějak takhle. Takže to bude XY a to bude měřit také 8 cm a potom za to od bodu y přenesu úsečku CD, ty 4 cm a to bude y, z takže grafický součet, takže by ta úsečka XZ měla měřit 8 plus 4, 12 cm. Tak, jdeme na konstrukci, čili odhadujeme 12 cm. Tak, nejdříve si narýsujeme ty jednotlivé úsečky. Takže úsečka AB tak, měří kolik 8 cm, 0 ke krajnímu bodu, tak takhle, 8 cm, popíši krajní body, zapíši, že délka úsečky AB rovná se 8 cm, teďka tu druhou úsečku, ta se nazývá CD a měří 4 cm, to by mělo být takhle, tak uvidíme. A zapíšeme, že jsme narýsovali úsečku CD, jejíž délka jsou 4 cm, no a nyní ten grafický Součet. Tak a já jsem tam odhadoval, že to má být až 12 cm, takže je potřeba si připravit delší přímku. Tak a tady teďka ten krajní bod, ještě si poposunu stránku, jak jsem říkal, x, tak. A teďka si vezmeme kružítko. Tak, nejdříve délku úsečky a, B, no, ty jo. Tak, snad takhle. Přeneseme přesně do toho malinko. Tak a. Tak, bezvadný. Tak, dáme zpátky a teďka to popíšeme. To bylo podle zápisu X, Y. No a teďka ještě Přenesu i hned za délku úsečky CD. tak, Takhle. Zase do Y. No to by šlo. A vyznačíme bod a tentokrát to je bod Z. Tak, no a budeme přeměřovat, zda máme 12 cm. Tak, takhle. Jo, dobrý. 12 cm, takže v zadání jsme měli ještě vytvořit zápis. Takže délka, délka, úsečky x, y plus délka úsečky y. Z rovná se délce úsečky xz, čili délka úsečky xz rovná se 12 cm. Takže jsme si v této úloze prakticky procvičili grafický součet úseček.